Nováček první ligy hokejový klub AZ Havířov si i díky podpoře fanoušků zahraje v play-off. Na poslední utkání základní části si klub pro diváky připravil speciální překvapení. S partnerem našeho klubu jsme vlastně namontovali výřivku přímo v ledu a naši fanoušci můžou sledovat zápas přímo z výřivky, což vlastně je exkluzivní. Myslím si, že v Česku ještě tady taková věc ještě nebyla. Přihlásilo se nějakých 25 fanoušků s tím, že jsme samozřejmě vybrali nějakých 12, protože všichni by se tam nevešli, ale teď máme vlastně nějakých půl hodiny před zápasem a přišlo jich nějakých 8. Fanoušci přišli na zápas s Českými Budějovicemi i přesto, že ve stejnou dobu bojovala na olympiádě Česká republika se Spojenými státy. Tak je to určitě skvělý nápad, protože je to můj milovaný tým a pozdravil svůj milovaný v tým ve Vyřívce, kdo by to nešel, že jo? Super se těším. Teplé, pěkně, pohodička, pivečko k tomu. Nechtěl jste radši sledovat olympiádu doma hokej? Ne, AZ hraje líp než naše reprezentace. Jsme samozřejmě vděční za ty fanoušky, co přišli tady a co nezůstali doma. Samozřejmě našim přeju, našim na olympiádě i našim tady, aby jsme vyhráli. AZ má sice postup do play-off jistý, přesto hokejisté museli v posledním zápase zabrat.